Takže čau lidi, jsme tady u moříčka, že jo, takhle. A tam ten dým, jo, tam hořelo z horka, jako hrozný. Je to na vedlejším ostrově, hele, blesk tady byl. Doufám, že jste ho viděli. Počkej, schválně asi uvidíte nějaký. Ne, já to nebudu utáčet. Jo, a tam vzadu, ty světýlka, tam byla loď. No, je to loď. To bylo někde za náma. Tak jo, tak čau.